Však nemluv prostě. Máš kapesníky? Máško? Jeden tady. V té peněženku mám tady v tom. Že nepotřebuju. Nech to. Bibli máš? Bibli si vezmu, aha. Bibli, šaty dolů. Nech to. Bibli a šaty dolů, to můžeš šaty dolů a Bibli. Bibli šaty dolů, to zní pěkně. Krásný. Tak máš krásný kříž. To mi mám také obyčejné. Wow. Ty jo. Všichni to. Všichni to. Tě vyfotím, no. Úplně bomba. No jo. Se nám povedli. Tak já tě neznám. Počkej, otoč se. Bych tě neznala, tak normálně bych ti i uvěřila. Bacha, zacharaj z koleze. Ne? Kancelářská spolupracová. Tak pojďte, pane. To bude foto. Super. Jednička prostá. Tlačítko. No už jsem zmačkla, co? No, ale... Už to točí? No, je tam napsané červený nahrává. No. A co teď? A dívej se na mě. No. Nahoru dolů, ať tam jde vidět celý. Potom ještě tady zoom. No to jsem chtěla vidět, to je. Toto. Aha, to jsem chtěla. No, výborně. Tak. Ano, pane, sluší vám to. Děkuju. Jo. To stačí. Už to můžu potlačit? Stihodný otče. Tak. Matko se... Dobrý, tebe jsem teď chtěl. Ještě se musím podívat do hlavního úhla. Musím se mrknu na odpustky.